tu máme další ráno raníčko a já vyrážím po pokladech, znáte to. Tamhle vzadu je takový nějaký políčko, co vypadá hratelně, jak to tam zkusíme. Hurá na něj. No už jsem se takhle pěkně vyspravil cívku, už si musím pořídit novej kryt, to já chcím hoblu o ty šutráky, tak to jde do háje. Tak uvidíme, zkusím tohle pole a když tak pak nějaký jiný, no. Jdem tam. No jo, není nic lepšího, než takhle zažívat východ slunce, když vylejzá. Jsem na místě. Je to teda povláčený, docela čerstvě. Tady mám hned takovej dobrý signálek. Ale no jo, nějaký medikamentek. Který byl další. Nehodně dobrý. Takže by už mince. Nebo zase bordíleček. Hele. Takže by krejcárek nebo dvouheler. No. Jo, asi to bude krejcárek. 1860, 70, 80, no. Ale mrtvej, mrtvej. Tady si zase někdo hodně razantně hlásil o slovo. To je spíš při povrchu. Co to bude? To jo. A. Klasika. Knoflíček, to si hrál na minci, ale já myslím, že to bude i parádní knoflík teda. Má tam kytičku, velký, to měďák, tak paráda. To je pěkný knoflík, super. Tady zas byl někde, no, silnej. Jak to je tady nějaký bordel po tom poli. Ty největší kusy asi vyhážu. Děláme dobrý skutek. Ale zpátky k našemu signálku. A ten řve až nějak moc teda. I po odhrnutí. Tak buď bude tady, nebo to je bordel v hloubce. A jdu na něj. No tak už je venku. No. Co silnej furt to. To bude. A tady. Je. Myslím, že mince. Zase knoflíkář. Jo. No, už takový horší, ale super. A další signál záhy. Je to chlapík. Zatím tady dobrý teda. Ovšem, jestli to nebude bordel. Ho. Ježíš. Tady zase nějaká tyho knoflíková skládka. Jo, byl takovýhle erzen bronzák. Bez ničeho, ale tak dobrý. To já fakt myslel jsem mince, to já. Jsem hrozný plašan. Tak snad bude velká mince záhy. A další mělčí úřvanec. No, ale jo. Jde to ten signálek, tak kde pak ho máme? Konečně. Po hodině. Ty to se vytrousil.
to tady je, já jsem slepota. To je malý, hele. Jedna helerek. 1912. Je dobrý. Já prostě mám nějak radši než ty dvouhalíře. Protože ho člověk nenachází tak často. Dobrý stav. Super. Já jsem tady pohřbil místečko po helerku a hned tady byl další docela hratelný signál. Tak to jo, co pak to bude? Teď třeba ten dvouheler, ne? To jo. Ne. Už jsem se lekal, že něco lepšího, ale to je nějaký hliníkáč. 1853. To bude nějaký pěťák. Pěťáček to, ale ten jsem asi dlouho nenašel. Pěťáček s hvězdičkou, dobrý. Signálek se další ozval, tady to je kulo. Mince to není, je to knoflíček. To začíná hodně knoflíku. Velraňáci, loverňáci. No a vždycky nejhorší na tom políčku, kam má člověk jít, jako tady to je velký jak blázen a někde tam ten poklad prostě je, ale kde, no. To je dilema vždycky, kam zapadnout. No a tady asi další knoflík. Děravej. To navíc někomu utrhlo to očko původní, tady to je vidět. Ten žebrák si to probil a našel si to někam, jako by neměl na novej, jako. To je hrůza. To byli lidi teda. To byli lidi. Tady proběhl zase výkop. Já jsem ho tam hned i spatřil. Tady je. Tady. A co, mince nebo knofl? Je. Dvakrát KČS. To je za rok z nějakých 70, to 84. No jo, tak to je teda dobrá. To je zase haluzárnička, tady byla 2 koruna a jen co si odmávnu, tak tady na povrchu něco píplo, tak do toho jen tak kopnu. Tam nějaká malá mince. Tady je vidět orlička, že by to byl jednohelerek zase, vypadá to tak, no jo, 1895. A záhy po jednohelerku byl signál tady, zase jenom nožní odsun, to jo, byl to totiž tvojhle řvoun, tak si ho tady společně odhalíme, lumpa. To jo, co to? To je takový hřeb nějaký jako. Nebo něco. Tak dobrý to. Když jsem se myslel, že mince. Signály se hrnou. Tady další. To je nějaký podivný signál. No. Plná čistota to není. To jo. Co to je? Jak to má díru? Jsem tam myslel, že to je brousek na kosu nejdřív. Co jo? Tak to fakt nemám tucha. Nějak roztrhla zem s nálezama, ne pytel. Tady zase bylo něco, tady už jsem takhle zahlíd.
No, asi krejcárek. 1800 zase těch šir... Jo, tamhle jednička, no. Dobrý. Tak zase signál. Konečně hrouďák. Zatím to bylo samý sypký. Hroudy to já mám rád. Neboli vajíčko s překvapením. Hele. Tady byla nějaká mince. Je to zelený, tvarem bych řekl dvouheler nebo jedno krejcar, no. Tak si ho ještě najdem někde, kam nám vypad. Tady. Tak co teda, dvouheler nebo jedno krejcar? Jo, má ten okraj, takže to bude jedno krejcar. Jo, už tam vidím jedničku. Takže nová disciplína určování mincí z otisků v hroudě. Tady byl další signálek. Jsem to zahlídnul rovnou a je to asi knof, jo? To jo. Malinký arzen bronzáček, ale ten je hezký. S očkem. Dobrý to. To je jakože super, no. Já tady jsem teďka, nevím, hoďku a půl nebo tak nějak a s tím těch nálezů spousta, no. Ale teda očekávám ještě nějaký ten lepší, větší minci. Nebo i za toho frantu nějaký to stříbříčko, co? Šiklo by se. Tady byl zase těžký povrcháč. Hele, že bych to tady už i viděl. Yes. Čtyř lístek. Takže bude štěstíčko. Hele, tady měl i očko, jak to bylo asi na krk. Vyměněný přívěšek. Super, takže teď je úplně jasný, že padne něco dobrýho, když mám čtyř lístek. Haha. Jo. Je tady. Co pak si nám čtyř lístku přilákal? Jestli to nebude stříbrňák, tak tě zahodím. Hou, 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 hou. Hou. Yes. Ty bláho. Libovej krejcárek. 1816. Tyjo, tak takovej teda nemám ještě. Tyjo, tak to radost. No ty krávo. Ty vado. Jo, tak to mám teda radost, protože tohle to jako kam se hrabou všechny to schnilý volámaný stříbrňáky. Tohle je úplně luxusní krejcar 1816. Jo, tak to teda čumím. To teda čumím, protože takhle zachovali to, tam je Vídeň. Tyjo. No tak to je nádhera. Já jsem fakt dojat. Tady něco se zahřevalo. Je to povrcháč, já už to tady vidím. Asi nějaká přezečka. Ty vol. Tyjo. Tak to bude falérka z postroje. Ale takovýhle koník to, kde jsem tady? Takovýhle krásný koníček, tyjo. To mám radost. Jo, tady předsvakávadla. Tyjo, to je pěkná věc. Takováhle kompletní. Super, super.
Tady byl další signál. Když jsem kopal, už mi takhle vyskočil. Je tady vidět. Samozřejmě jsem se na něj ještě nekoukal. Bude to překvápko. Tady je. A co budeš zač? Krejcárek 1812. No, zkusím ho trochu omejt, ale ten stav je horší. No, jako je to fakt divný, tamhle vedle ten 1816 totální top a tady zase úplná to obroušenina. Po očistě tady vidíme hlavohruď panovníka a tady je lehčí náznak jedničky, takže jsem opravdu je to 1812 krejcárek. Dobrý. Když mám takovou vychytávku, je to silovej sůl s brusinkama z Lidlu. Docela změna. Oproti tomu klasickému, je to dobrý. Tady zase byl takový polopovrchový nález. Nejdřív jsem si myslel, že to je nějaký keltský obol nebo něco takového. Pak jsem si uvědomil, že tady kelti nebyly. Tak. Takže to je arzen bronzový knoflíček. Ale těch knoflíků už teda tady mám, to je ranec. Teď teda chci ranec třeba stříbrňáku, no. Nebo třeba měďáku, no, ať nežeru. Tady hrozně zařvala tahle ta hrouda, až jsem se toho lek. Je to tady, a teď to asi bude nějaká přeska, ne, už. Už bude o něco novější, no. Není razen bronzová, ale dobrý. To je zase takovej fakt povrchovej nožní odhráb. Ale zní to dobře. Tak co budeš? Hele. Malé kolečko. Hele, deseťáček. Moje první republika na tomhle políčku. There good, Pepa. Další lehce podpovrcháč. A další krejcárek. 1800. 61. Šup s ním do kapsy. Další pán na holení. Já už jsem ho tamhle zahlídl při výkopu. Už se tady na mě směje. Taková asi nějaká menší měděná mince. A je to dvouhelerek. Tak i tenhle se mi tady poved. Tak dobrý. 1893. Světlo, tma, světlo, tma. No, tady je další nějaký vyhraněnec na povrchu. Co pak to bude? Knofl. Jak jinak, ale že by už taková parádička, no jo. Zdobený arzen bronzáček, to ale takovýhle vzor asi ještě nemám. Tak dobrý. Tady máme zase jednoho, co se tváří celkem hratelně. Ha? To, co to je? Nějaká brož? Co? Nebo kován? Já si myslím, že nějaká ozdůbka. Uvnitř si ještě mohlo něco být, nějaký sklíčko. No nevím,
žádný uchycení tady není, že by se to... Jo, tady možná něco bylo. Špendlík, no, ale... Jo, to je dobrý. Asi broš, no. Super. Jo, to je nějaký bordel. Můj signálek byl tady. Hodně zvučnej. Tak se odkaž. Jo, to ní. Ty... Co to je? No to si děláš srandu, to je asi knoflík. Ježíš. Já už myslel nějaký 15 krejcar. Ty mi dávají ty knoflíky. A tam tady chvíli nějaký zdobení po stranách. Nějak to bude, no. Ježíš, ty mi fakt dávají, ty mi dávají. A další odsunuťák, povrcháč, ale to síla. Silnej, minci, hele. To jo. Takovejhle knofl, to jo, to je hustý. Tak to jsem ještě nenašel, takovýhle děravej, jestli má být nějaký kolo nebo kytka slunce, to jo. Ten si snad nikam to našiju. Do parádních kalhot. Tak ta libovka. Se mi fakt líbí. Super. A další. Já jsem tady někde viděl, jo, tady. Vypadá to kulatě, tak knofl nebo mince? Mince. No zase klasický krejcoš 1800. No po 2 metrech hned další signál, hned jsem to vykop, tady vylítlo tohle. Takže 2 helerek, ale vypadá to, že bude parádní, ty jo, parádní. No jo, ty jo. Ty jo. 1899, ale ten je teda... Fakt super, to nevím, jestli jsem vůbec někdy našel takovýhle, takhle krásný 2 helerek. Jako mo, asi jo, no ale... To je fakt libovka. Tady byl další signál, jak jinak než na povrchu. Většina je fakt do těch 10 centáků. No, asi už jeden z těch posledních. No už. Hele. To jo. Hele. 1 helerek, takže mám hat-trick. A pěkný. 1910. Super. 3 jednohalerky za dnešek. No. To je zase takový dobrý, jak se dráme celý. Takže by už poslední signálek. To je jo. Nějaký odznáček. Super. Odznáčky já rád. Stop.
tam je napsaný, hluka, tady furt. To je hrůza. Na pomoc. Aha. Já nevím, na pomoc čeho to mohlo být. Když tak pak dočistím, dohledám. Dobrý. Super. No, tak už asi úplně poslední. Vypadá docela dobře. To kde to je? To bylo tady. Ty vole! No to si děláš, ne? Ty krávo. To je přeskaz v opas, ty vole. Docela fungulová. No ty kráso, nacistická přeskaz v opasku. No ty krabe. To já vůbec jako ve válce nejsem kovanej. Válka fakt vůbec. To tady nějaká vzatá, to není asi ode mě. To ne. Ty krávo. Ale vypadá ještě docela funkčně. Jako já fakt to vůbec nevím z čeho, jako to jasně, že to je z opasku, ale vůbec nevím, kdo to mohl nosit, jestli normální nějaký soldát. Ještě ten nápis si pak rozluštím, tyjo, ale tohle já fakt jsem nikdy nenašel, nic válečního, jakoby. Takže já to tímhle asi ukončím už, protože to masakr, to super. Fakt na to čučím to jak vrána z jara. Hodně zajímavý. Tak jo, tak já už půjdu to, ale tam mě fakt dostala ta přeska. A jinak teda ještě tady spousta prostoru, ale se nevím, no už to možná budou osejívat. Takže nevím, jestli se sem ještě dostanu, no. Ale jako fakt kalhoty mě tížej to, jak jsem nadspanej. Takže dobrý. Tak zatěl. Samozřejmě nevypnu detektor, když jdu ještě spole na kraj a ještě tady něco hvízdlo. No, jedno krejce, no. Ale jo, jedno krejcárek to bude. Zase ten klasoš. Klasoš, pacoš. Samozřejmě proběh ještě signál mimo soutěž číslo 2. To bude taky z opasku. Nějaký spony, zapínání, jo. A teď už teda snad půjdu.